Dozorčí rady celkem 5 městských firem se zásadně promění. Rozhodli o tom pražští radní. Nové tváře tak nyní budou kontrolovat chod ve společnostech Operátor ICT, Kolektory Praha, Obecní dům, Pražská vodohospodářská společnost a Pražská plynárenská holding. Tak dozorčí rady městských společností byly typicky z minulého volebního období obsazeny spíše politickými zástupci, kteří často neměli požadovanou odbornost na to, aby ty funkce mohly vykonávat řádně. Proto tato koalice zvolila do těch dozorčích rad opravdové odborníky, si troufám říct, a jejich životopisy budou brzy zveřejněny na webu hlavního města Prahy. Mezi životopisy, které vedení Prahy zveřejní, lidé najdou kromě odborníků také některé politiky. Například v dozorčí radě Obecního domu nově zasedne stávající radní pro kulturu Hana Třeštíková nebo její předchůdce a nynější zastupitel Jan Wolf. Podle něj nová dozorčí rada zásadní změny ve vedení firmy dělat nebude. Co se týká představenstva společnosti, tak díky výsledkům a i díky práci pana předsedy představenstva, jímž je Vlastimil Ježek, bývalý generální ředitel Českého rozhlasu a ředitel Národní knihovny, tak pod jeho správou Obecní dům zkvétá a myslím si, že ve správných rukou. Zda ostatní dozorčí rady vymění management jednotlivých městských firm, se zatím neví. Naopak jasno už je v případě firmy Pražská plynárenská holding, která je 100% vlastněná městem. Radní tam tak můžou kromě obměny dozorčí rady také vyměnit předsedy představenstva, což také udělali. Výsledek kritizuje opoziční ODS. Oni opravdu slibovali všichni, že nebudou v představenstvech politici. No a dneska na radě schválili, že v představenstvu Pražského plynárenského holdingu budou hned 3 politici. Podle Pirátů ale není taková kritika na místě. Pražská plynárenská holding, která v současnosti nevykonává žádnou činnost a má prý pouze jednoho zaměstnance, tak není typickou městskou firmou. Vedení Prahy proto uvažuje v budoucnu o jejím zrušení či transformaci. Do této doby budou pirátští politici na volení do představenstva vykonávat funkci zdarma. Natálie Forsterová, Televize Praha.